Natal. Já tava fazendo o olho, tipo, já tinha. Só te tocei por só. É, ó, ótimo. Pra não funcionar, merecia uma bolsa. Vou entrar aqui atrás de Natal. No, Zdenek už ho má na cestě tedy, jo. Pak, no, Zdenek začal slíp, no, on přerběl situaci. Tak je to jasný. Co má na cestě? Já jsem je vypla. Zdenek má na cestě Minčo. No, protože tady, že běží nějaký Minčo, tak říkám si, Zdenek už přerběl. Je to jasný. Nalejvaj se. Uplený. Budou dítě. Ale, jsme měl tam mít 14 minut 20, že jo? To dítě? Ne, jsme měl tam mít.